Je nám potěšením, že vás můžeme přivítat při společném sledování tohoto zápasu ve skupině. U mikrofonu jsou dnes Jaromír Bosák a Petr Svěcený. Tato utkání často a ráda přinášejí různá překvapení. Třeba se nějakého dočkáme i dnes. Helder Postiga. Mejreleš. Proti hráči bez míče, ovšem hra pokračuje. Se střelou. Výstavní rána. Vzít soupeři míč a potom dokličkovat až do sítě, to by se všichni mohli učit od Cristiana Ronalda. Fantastická šance. Dostíhá se ke střele. Napadla ráda. Posazuje se dnes již po druhé. První varata ani obrana evidentně nevzala dostatečně vážně. Budou mít ještě Portugalci nějakou šanci? Dobrý pokus. Vyrazil, ale balon nemá pod kontrolou. Fantastická šance. Padalo to všelijak, ale obranný účel to nakonec splnilo. Robert Lewandowski. Robert Lewandowski. Tohle je souboj jeden na jednoho. Fantastická šance. Kvalitním zákrokem připravil soupeře o míč, jenže si nepodařilo s jeho zpracování. Bude to rána? Úžasně tvrdá rána, ale... Rozhodčí ukončil první půli, průběžné fore 2-1. Bylo tak to zatím velmi vyrovnaného duelu, co říkáš, Petře? Oba týmy předvádějí dobrý fotbal, šance byly na obou stranách. Jsou ve vedení, ale nesmí usnout na vavřínek, protože je čeká ještě těžká práce ve druhé půli. Všiml si, že brankář poněkud více vyběhl a skvěle toho využil. Stačil mu jen krátký pohled a celou situaci vyřešil nejlépe, jak mohl. Nádherný gól. Trenér se konečně rozhodl provést první střídání v zápase. Bude doufat, že čerstvý hráč nabídne svému týmu nové ofenzivní varianty. Turnaji pokračují. Vyrovnaný zápas, který rozhodla možná jejich větší vůle po vítězství. Jsem zvědav, jestli naváží na tento dobrý výkon i v dalším kole. To je pro dnešek vše. Z komentátorského stanoviště se s vámi loučí Jaromír Bosák.